Nová řasenka v odstínu Black Brown. Tento kartáček a toto složení nám zvýší objem a hustotu a vytváří vzhled dlouhých, plných a dokonale oddělených řas. Neslepuje řasy, nerozmazává se a nevytváří na řasách žmolky. Vzhled je krásně zvýrazněný a přesto přirozený. Na druhé oko nanesu tuto řasenku v odstínu černé. Řasenka je o něco málo výraznější, avšak rozdíl tam není takový. Ale trošku to možná poznáte. Tak který odstín preferujete? Mně se líbí oba. Bohužel řasenku budu muset odlíčit, protože vám chci ukázat ještě další řasenky Mary Kay. Dále tady máme řasenku Lash Intensity s dvouzónovým kartáčkem, který nám zajistí až o 200% větší objem a řasy vypadají o 84% delší. Takže totální wow efekt umělých řas. Jako další tady máme řasenku Fanorama s třízónovým kartáčkem, díky kterému vyniknou i ty nejkratší a nejjemnější řasy. Tato řasenka je v jedné vrstvě jemnější, takže můžeme přidat druhou a přiblížíme se efektu řasenky Intensity. Tyto řasenky jsou pro milovnice velkých řas. Tak co, preferuješ výrazné řasy anebo jemnější řasy? Napiš mi do komentáře. Teď budu muset řasenky opět odlíčit. Naštěstí tady mám nejlepší a nejprodávanější odličovač očí na světě. Jako další tady máme řasenku prodlužující s tímto silikonovým jemným kartáčkem. Díky této řasence dosáhnou vaše řasy maximální délky. Netvoří se žmolky a neslepuje řasy. Má v sobě výživu s vitaminem E a pantenolem. Vzhled řas je zvýrazněný, ale přesto je jemný, decentní a přirozený. Pokud chceme o něco výraznější řasy, použijeme řasenku Lash Love s tímto rovným kartáčkem. Tato řasenka zvýrazní rasy, ochrání je a dodá 4x větší objem. Kartáček krásně rasy rozčeše. Vzhled je výraznější a přesto přirozený. S tímto kartáčkem máme řasenku ještě ve voděodolné verzi, takže můžeme ji takto zafixovat. Napiš mi do komentáře, která řasenka tě zaujala úplně nejvíce.